Takže lidi, já vás zdravím u asi tak čtvrtého pártu, moc jich není. A je to samozřejmě hra GTA San Andreas, co jiného byste čekali, že? No, takže bych na začátek bych vám chtěl poděkovat všem. Samozřejmě zase za komentáře a tedy. A doufám, že i tohle video budete hodnotit, komentovat i lajkovat, klidně dislajkovat. No, radši lajkovat. No a za druhé bych vám chtěl říct, abyste nebyli překvapení, že vypadám trochu jinak. Protože, jak jsem říkal v minulém pártu ve třetím, tak jsem říkal, že mě uvidíte asi převlečenýho. Takže já vám ale samozřejmě řeknu, co mám na sobě i co se se mnou stalo. Epická hudba. Někdo mi psal, že mu chyběla tahle hudba, tak kvůli němu. Tam je. Takže CJ, klasický černý nátělník. Máme nové tetování. Tetovací studio nebo salon, nebo jak se to jmenuje, je naproti pizzerii vedle holičství. Když tak se podívejte na druhý nebo první part, teď nevím. Podívejte na první nebo druhý part. Řeknu, že tady mám hrob. Jakoby kříž na něm by mělo být napsáno RIP, jako Rest in Peace. Duke Nukem říká Rest in Pieces. Tady dole je jakoby zbraň, držená nějakou rukou. Tady je Afrika a dole je kříž. Ještě mám na zádech AKčko, ale to není vidět. No, vlasy mám pruhy, klasické, taky z toho, jak jsme tam byli poprvé, jak jsem říkal, že je to moc drahý. Pak mám normálně šedé tenisky, nebo jak se to jmenuje. No a pak mám kalhoty, jo. Bílé kalhoty. Já vám řeknu přesný název, já to nevím. Tady je šatna, když tak jenom. Binko nohy. Péžové kalhoty se jmenují. Vždycky, když je to šedý a nemůžete na to najet, tak je to, že to máte právě na sobě. A ještě si můžete udělat jednu věc, že si můžete odstranit věci. Já nevím, třeba trup. To znamená, že nebudete mít jakoby triko nebo něco. Já to dělat nebudu. Vidíte to AKčko? Takže to by bylo. Pak samozřejmě asi jak jsem si teďka slík, tak jste viděli, že jsem trošku propracovanější. Svaly mám na docela dobré úrovni. Výdrž jsem si taky trošku, no tloušťku jsem si moc neudržoval a tedy respekt taky moc, jako jenom mě šlo vlastně o výdrž a svaly. No, takže a co se týče zbraní, máme foťák, ten jsem si udělal z jedné dobré věci, protože já vyjdu ven, protože vám za chvilku ukážu obrázek chlapa nebo člověka, kterýho když uvidíte někde jezdit po San Andreas, spíš jenom po Los Santos. Nejsem si úplně jistý, jestli je všude. Takže vám ho ukážu. Teď. No, tak když tohle chlapíka uvidíte, tak já mu říkám kapucín, nebo spíš můj strýc mu říkal kapucín. Takže když ho přejedete nebo ho zabijete, tak dostanete v průměru 2000. Podívejte se na můj stav konta. To bylo jenom z toho, že jsem asi zabil 3 kapucíny nebo 4. Zbytek jsou mise, že jo. No jenom, že já jsem si za to koupil věci, takže jsem zase zabil 2 a mám aktuální skóre 10 táců. Pak mám granáty. Ty vám radši ukážu, protože je to těžký na vysvětlování. A mám svoje nejoblíbenější auto v San Andreas, což je tedy Infernus. Tohle je snad nejrychlejší auto, co tady je. Nepočítám závodní auta, jo. A hlavně nejluxusnější, si myslím. Tady jsem postříkal jeden spray, ale to jsem říkal, že vás nezahrnu do toho. Tady po schodech a tady máte granáty, se tady takhle točí. Vidíte, tady je pizzerka, tam vidíte ten znak, jakoby.
Tam je ten znak. Tamhle je někde Grove Street nad tím mostem, takže přijedete sem, vyjdete po schodech a stačí. No to ne zrovna. Nikdy, jak chcete, že jo. Takže mám aktuálně 40 granátů. To je dobrý, to se může hodit. Počkat, pak mám... Nevím, jak, myslím, já tomu říkám škorpík nebo škorpion. To je jednoduchý, zabijete nějakýho balasáka, který to má. Zabijete jich víc a máte tolik nábojů, že jo. Pak jste si možná... Tady stačí tyhle některý zabít. Ne, nemá. Většinou to má takovej... Takový nízký, nosí brýle, černý vlasy. Takovej docela... Není tady zatím. Ale většinou to má on. Teda aspoň z něho jsem to bral. Tady je další spray. Nebo graffiti, pardon. No, tady je ten. Ty dva, jak tam pobíhají, ty jdou za mnou. No, vidíte, jeden má škorpíka. No, jasně. Teď mi už... Jau. No, tak neměl jsem k ním jezdit. Jenom mi lidi vysvětlete, kam jedu. Já jdu na druhou stranu. Já si nechci dávat cheat, abych si to opravil. Upřímně nechci. A teď zase... Ne, nejsou tady zázrak. Jako dá se to uřídit, jo, když nemáte kolo. Máte ho prostřelený nebo píchnutý. Tady další graffiti. Tak. Tady máte katanu. Vidíte? Takhle vypadá, já si ji jakoby vezmu. Tak. Paťa, haťa, paťa, haťa, paťa. Tak. No. Foťák, granáty, brokovnici představovat nemusím, to víte, že z, asi ze druhého nebo z prvního, nevím, nevím, fakt nevím. Už se mi to trošku míchá, mám prostě tu brokovnici, jak jsme vyloupili pizzerku s Ryderem. No, pak jsem se v té naší tělocvičně, jak tam rád chodím, i vlastně tyhle svaly odtamtud mám, tak jsem se naučil nové komba, což ukážu. Takový klasický, pak levej, pravej hák. Pak když je někdo na zemi, já vám to na někom názorně ukážu. To bude lepší než takhle jenom jako do vzduchu. Jako karate kid. No, já mám to píchlý kolo, ale tady jsou gangstři, že jo. Tady není místo, kde se dají zabíjet lidi normálně. Gangstři, takže pryč. Jo, on má taky škorpíka. Tady je vlastně další zbraň. Hej, já bych si to měl sám zopakovat, jako. Utečeš? Nebo neutečeš? No, jdeš mi naproti hlavně. A on, nesnáším, co utíkaj. Utečeš? Ty vole. To, jo, jasně, ano. Hej. Hej, kdyby neutekla babka, ne? To bych se smál. Stůjte někdo! Ten už by po mně měl jít, myslím. Ty, co to s váma lidi je normálně? Já jdu po vás. Takhle, to je... Říká se tomu boxerský styl. Levý, pravý hák, ze spoda, podpás, což je trošku špatný a nesprávný. No a pak na zemi ho doděláte. No. Nechci vám to ukazovat, protože to bylo docela těžké pro mě to získat. Infernus. Kde jsem získal Infernus? No. Abych pravdu řekl, tak si to nepamatuju. Ale myslím, že to bylo někde na pláži. Jakoby vedle pláže nebo tak nějak. Tady rozhodně v Grove Street to nebylo a v životě to tady snad ani nebude. No, takže myslím, že to bylo dost jako prohlížení, nebo spíš řečí bylo dost, což je správný slovo. Uhněte hoši. I takhle se dají získat prachy. Myslím, že zmizí. Jenom tohle je rychlá oprava. Nezmizel. Hej, prachy. Já jsem jim měl správně vzít. Kašlu na ně. Vidíte? Sorry.
Vidíte, měl jsem píchlou gumu a teď ani škrábanec vlastně. Takže to tak jakoby rychlá opravna. Zjistil jsem po asi... Nechci. Dneska ne, sorry. Dneska po asi takových pár měsících jsem zjistil, že když máte něco s životem, jako ubrali vám život, jo, to jsem zapomněl říct, nahoře šedý je brnění, že jo. Pro ty z vás, co to neznají. On mu ujel. Skvělý. Tak když si uložíte hru a znova se objevíte, tak vlastně máte jakoby život znova. Blbé, já vím. Takže začneme dělat mise a asi jdu za svítem. Takže jdeme na to. Caesar Real Lapido, jo. A no good, narrow-minded hypocrite gangbanger telling me what is right and what is wrong? Let me guess, sweet. Senseless killing right, but a boyfriend from the south side wrong? Some things ain't just meant to happen. I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound His good, girl. His name ain't Hernandez. Well, Leroy Lopez then. Or Lopez either, you racist fuck. That ain't how moms raised us. I ain't racist, I just know how they feel about you. And look at you. You dress like a hooker. Oh, and I guess you two would know what a hooker look like, huh? You say it like it's a bad thing. Shut up, Carl. I'm trying to protect you. For what? So I can date one of your mindless friends? I don't think so. Don't say a word, Carl. Just follow your sister before you see another dead sibling. Then you know exactly what my problem is. She's meeting him at some cholo car club. Yeah. Jeď do garáže ve Willow Field. Fieldu, no, sorry. Tadle mise je taková pro mě úplně nesnesitelná, úplně těžká. Byla dřív. Teď teda doufám, že se mě podaří, už jenom kvůli tomu, že nahrávám. Uf, mám zaplutej mikrofon. Nějakých 11 nebo 12 minut natáčet znova. To by nebylo dobrý. No, takže já to vezmu asi... Ne, vezmu to normálně. Tady je zkratka, když prorazíte to zábradlí dřevěný, tak se sem dostanete, ale já pojedu normálně sem. Hele, neměl jsem sem jít náhodou s autem? Nějakým? Ne, neměl. Yeah. Chevrolet Impala, já nevím. Hydraulika. So you must be Sweet's bro, huh? He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces. Well, I owe him big from way back, so here, this should do the trick. So, s tím Skorpionem, jak tam bylo. Custom Spring should see you hopping all the way home. Try her out. Very popular with the SAs. They compete in these things. You can usually find them over by Unity Station. If you ever want to mod your ride, come back anytime, man. Takže schovej svůj lowrider do mod garáže, cože? Tady je garáž prostě tunící na tyhle auta. KDST ne. To by nešlo, že? To by nešlo. Říkal jsem to. Takže dobrý. Dobrý, takže přelakování. Můžem si dát nějakou kresbu. Stojí to docela dost peněz, jo. Takže já to auto nebudu snad skoro používat. Přemýšlím. Prosím vás, tohle lakování nechte na mě, jo. Vylakujte si to vy třeba sami, jak chcete. Já si to lakuju takhle. Je tady ještě světlejší modrá, není? Takže ve stylu Matrixu? Já tomu říkám styl Matrix, jo. Ne. Dva táci za nárazník, sorry. Ale to ne. Ani mě, až budu mít pořádný prachy, teď nemám nic. Ty kola můžu, že jo. Hydrauliku už to má. Nitro, kolik? Za tisícovku. Ale jo. Teda doufám, že to cestou tam nepřevrátím. Na záda. Dojeď na setkání lowriderů. Jasně. Pravým tlačítkem nebo tím, co střílíte,
můžete prostě začít jako spustit nitro. A tohle je, jo, tady je lepší pozice. Jednou se mi povedlo to úplně převrátit. Ještě můžete udělat takovou věc, což je tohle. A nebo tohle. Což je úplně epický. Nebo to stejný na zadním kole. Což je úplně epic. Tohle je klasika. La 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 la. Ne, tohle mě baví taky. Ne, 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 ne. Už normálně vidím, jak se to převrací. Takže já jedu pryč. Nerad bych to převrhnul nebo něco. Nebo s tím boural. Tady je další graffiti, když tak. Já mám foťák, že jo, takže mě to je úplně na dvě věci. Takže jedeme na setkání lowriderů o půlnoci. Skvělý. Zbylo nám 7 táců. Takže si znovu budu muset najít nějakýho kapucína nebo něco. Něco. Takhle vám to řeknu. To, co vám dá kapucín. Tohle je další auto, co můžete tunit. Tady tohle to. Tady ty ne. No tady tohle. Přesně tohle. Nevím, jak se jmenuje. Co jsem to chtěl říct? Tady je motorovka. Je, já jsem blb, já jsem na ní zapomněl. Takže já si ji vezmu, místo kapitány. Můžeš si sebou vzít ten lowrider. No děkuju jako za informaci, no ale... Co jsem to chtěl říct? No nevím, no ale kašlu na to teďka. Já mám krátkou paměť? Nebo co jako? Tady jezdí vlák, že jo? Jo, já jsem tady zapomněl vám ukázat zbraň, takže pokud to udělám, tak vám ji ukážu, pokud ne, tak vám ji taky ukážu. Jinak se jede tam z druhé strany. Tady všechny auta, co jsou tady, můžete takhle tunit tam, že jo. Přejte mi hodně štěstí. Kubí kápo, nebo já nevím, jak se to dá nazvat. Sázím něco, nevím co, já vždycky zmáčknu na shift a teď bude hrát úžasná muzika, teda myslím. Skvěle se na ní teda lowrideruje. Musíte prostě ty šipky zmáčknout. Do rytmu. Já čekám než to. Chyba, ne. Žádná chyba tam nebyla. Já jsem sticha, protože mi tuhne krev v žilách. Normálně. Já sleduju jenom ty šipky. Žádná chyba tam nebyla. Nevím, co mi to hlásí, ale žádný chyby tam nejsou. Ne, chyba. Chyba. To jsou moje blbý chyby do prčic. Prohrál jsem Mission Violet. Maybe happen is just for Ethy. Ne, takže znova. Prohrál jsi v soutěži lowrideru. Takže co?
Takže já to skipnu. Takže skip teď. Opět se hlásím a doufám, že mi to půjde. Já jsem to auto moc nevylepšoval, prostě zajel jsem zpátky tam do toho, dali mi auto a jel jsem. Prosím, ať mi to jde. Takže přesně v tom. Začne to být horší, až se to bude zrychlovat. Chyba. Jo do prčic. Když jste lepší než on, tak to máte vyhraný. Jo! Since Sweet told me to keep an eye on you. Make sure that whatever you dating don't get you in no trouble. ¿Qué onda? Nice hopping, Holmes. Well, you just shook that whatever's hand. Come here, baby girl. Hey, get your dirty hands off my sister. What is wrong with you? Holmes, you're acting like she's your woman, eh? She's with me, cabrón. So chill the fuck out. I treat her good. Look, baby, don't start no shit. Don't make it worse. Órale, vato. Okay? Who's this pendejo? What? Dickhead? This dickhead is my brother. Easy, Holmes. He ain't from nowhere. He's cool. Well, I say he ain't cool, Holmes. I say he thinks he's gangster, man. And I don't like it. So you know what you can do for me, man? You can fuck off, pendejo, and then maybe we cool. No, you fuck off. I'm talking to my sister. Carl! Jose, come on, Holmes. I can handle this. This is important to me. Órale, pendejo. You lucky. That's right. You lucky sister spoken for you. Vámonos, muchachos. Let's get some fucking beer, huh? Mám rád Španěly, ale ne v tomhle. V tomhle nenávidím. Carl, what the hell are you thinking? Look, baby. Get in the car, okay? I'm gonna speak to Carl. Look, Holmes, I love your sister. I honor her. She's my girl for life. This is why I stopped you from being skinned just then. You got a problem with me? Fine. We don't have to be friends. But Kendall, she's happy with me, Carl. Okay. I guess we cool, for now. She's revealed, Bando. Carl Johnson, CJ. Cabron, you got a nice ride there, Holmes. Maybe we'll get to kick it again soon, eh? Yeah, maybe. Já do prčic, jo! Jo. Ještě jednou, jo! Wow, pro mě je to fakt těžká mise, ani nevíte jak. Tak tady máte SMGčko. Já si ho vezmu místo Tec nebo Škorpiona prostě. Ne, oni jdou po mě. Hey, who is this? What's up, homie? It seems to be a bando, cabrón. ¿Qué onda? You seen Kendall? Yeah, she's a rapper. Mira, ne, oni mi ukradli auto. And you like cars, eh? So, Yeah, I guess. We'll be going with this. Well, you wanna make something, a little money?
Does the Pope shit in the woods? I don't know, but if you do want a little extra, there's plenty of money to be made racing. You talking illegal street racing? Hell yeah. No hoofs, hell yeah. Just low riders. Nice ones. It gotta be nice if you don't get in, eh? Okay, I'm in. When and where? Drop by the spot in El Corona. I'll take you to the meet. Vouch for you. These guys can be very nervous with the new racers, eh? Právě. Takže doufám, že mi 242 jen tak dobrý. Čekal jsem to, takže budeme muset ujet poldum. Oni stejně jako nás moc pronásledovat nebudou. Co tak hádám. Uf, takže jsme udělali jednu misi. Dost těžkou si myslím. Já vám ukážu jedno auto, který se taky jako dá používat na low ride. Čili hopsání. A můžete ho i přebarvit, nebo něco takového. Jo, ale víte, co nechápu? Když jsem to tamhle to neudělal, tak jsem řekl, že to skipnu, že jo, tak jsem dojel domů, znova jsem začal, jakoby za svítem, znova jsem začal tu misi a to auto mi zmizelo. Takže mě zmizelo i nějakých 3,5 táců. Což je hrozný. To je úplně děsný. Takže Rockstaři, nemám vás v tomhle vlásce moc. Takže já si myslím, že jedna mise docela dost těžká. Nevím jak pro koho jo, ale pro mě docela jo. Takže tu máme za sebou. A já si teďka, jestli nevíte kam jedu, tak si jedu pro jedno auto. Já vím, že tam je CV, což je Caesar Villapindo, Villapido, nevím. Já mu říkám Villapido prostě. Tak, to je ono, tady to auto. To auto můžete taky tunit, jakoby. Ale podle mě je to jedno z nejlepších z těch lowriderů, co tady je. Ne, ne, ne! Uf! Můžu autem tam najet a spustit misi? Ne, nemůžu vlastně. Nemůžu. Je kravina. Mě teďka napadlo. Má to hydrauliku? Nemá. Hydrauliku můžete poznat jednoduše. Klaxon je tohle. A když to nemá klaxon a zmáčknete háčko, nebo se vám ukáže, že je caps lock, tak zmáčknete prostě caps lock a tím vlastně vyhopsáte jakoby nahoru. A můžete s tím i jet. Takže budete jakoby mít auto pořád nahoře ve vzduchu. Chuchni. Rád říkám chuchni, nevím proč. Teď mi dá hvězdičku, že nemůže projít, ne? Ty, to by byl dobrý. Lol, troll, nevím. Nákladák se nedá tu nic. Jako jenom tak. Jsou tam jenom určitý typy aut. Nevím. Možná přemýšlím o tom, že bych vám nakonec dal všechny obrázky aut, který se jakoby tunit tady můžou. Tady v tom lowrideru. Pardon. Tak za prvý, no zkusím teďka, za prvý je to tohle, co mám na sobě, co jakoby v úvozovkách, pak tady to, s čím jsem závodil, pak takový ty nízký, takový ty s tou zavřenou střechou, co už jsem vám ukazoval, když jsme jeli poprvý tam, ty se taky dají, a pak ještě takový to bílý, co jsem vám ukazoval jakoby u té benzínky, jak jsem vám vyprávěl o tom, že mi to sebralo čitáci atd. Tady máte opět stejné kresby. Já v tomhle případě žádnou kresbu mít nebudu. Mě tohle furt připomíná zlatou, nevím proč. A já si dám... Co si dám? Bílou? Černou? Červenou? Nevím. Vždycky s výběrem barvy auta... Tohle si dám, kecám. Ne, už mě někdo nadával, když jsem měl v Mafii 2 čet růžový sako, že vypadám jak buzna. Takže to radši od toho odpustím. Grove Street, green. Můžete si dát i barvu auto. Dívejte se by jakoby za CJ. Jakoby sedačky můžete dát potahy jiný. Mohl bych znova zelený, ale to stojí další stovku. Kašlu na to. Střechu můžete mít buď tuhle, anebo tuhle. Convertible znamená jakoby polohovací nebo takový. Nebo něco takového, jenomže já si myslím, že s ní nic nejde dělat.
kola zase. Cutter, no tak já vám ukážu. Klasika, tohle. Dolar. Twist. Virus. Trance. Cutter. John Cutter. Rhymeshine. Virtual. And Access. To je takový divný, no. Mně se nejvíc líbí Cutter, nevím proč. Ne, Cutter. To je jenom tisícovku, to není nic tak hroznýho. Hudební výbava hydrauliku. 1500 za hydrauliku. Ano. Na nitro kašlu. Ne! Teď jsem si to odřel, no to je já se ještě podívám, ale myslím si, že to nemá. Jestli to má... Má to? Víte, co hledám? Spoiler. Nemá? Nemá to spoiler. Myslím, jakoby zadní křídlo. Tady, jakoby na kufr. Takže... Jo, objeví se vám na mapě takovej... Já jsem tomu vždycky říkal humr. Ono to tak trošku vypadá. Tak to je tunírna, nebo prostě tunění na auta. Jsou tři druhy, to vám zase někdy jindy představím. Tady je barbershop, což je holičství. Tam mají takový dobrý sestřih. Já nevím, kolik máme času. 27. Ne, kašlu na to. Ne, nekašlu. Jste moji diváci, takže vás nesmím o nic ochuzovat. Nechci to hlavně odřít. Takže já tam vejdu a ukážu vám, jestli chcete být praví. Grow Brothers, nebo jak se jmenujou. Grove Brothers. Tak byste měli mít na hlavě tohle. Ale já si to nevezmu, ne. To by mě strach nedovolil si to vzít. Takže ne. Nechám si klasika pruhy. Jenom tak, kdybyste si chtěli. Pak tady je účes Elvis. Ale ten je možná moc drahý. Ten stojí $1000. Tisíc. Už jsem bugina, ale tu často nevidíte. Už jsem se lek, že mi zmizelo auto. To bych se docela dost naštval. Další, to by byly další 3,5 nebo 3 táci, prostě úplně takhle jakoby vyhozený z okna, nebo prostě do krbu takhle vyhozený. No, takže až nějak uložím ke spánku to auto. Jo, takhle můžete jezdit, jakoby hydraulika, že jo. Já si to auto vyfotím. A takovou věc, jo. Když si necháte tohle. Ne, já si ne. Nechci, děkuju. Můžete, víte co, můžete si to nechat a vystoupit, prostě klasi. Normálně si vystoupit. Tyve, on tam musí stát, že jo. Když si na něj stoupnu, tak mě odveze. Si to vyfotím. A možná na konci vám ukážu auta. Auto. Tak, dobrý. Máme fotku. A zpátky, když prostě normálně zase chcete jet, tak se vám to vrátí do původní pozice. Jakoby na zem, myslím. A když máte hydrauliku, tak do hydrauliky. Nechte mě projet už. Jak se jmenuje auto? Blade? Myslím, že jo. Uvidíme. Myslím, že to je Blade. Dělej. Správně. Ještě si to pamatuju. Já tam mám Infernuse. No tak to budeme muset vyřešit demokraticky. Obě auta si nechám. Ale tohle. Tohle by jakoby trošku šoupnu. Ty světla se mi strašně líbí. Ale úplně strašně, když svítí. A pak teď si vezmu tohle auto. Jo, jedna věc, jo, blbě se do nich nastupuje, ale když chcete mít v obě, tak musíte nějakou prostě něco přetrpět. Vidíte? Nevidíte? A znova vidíte. Dobrý, takže já se tímto s vámi loučím. Doufám, že se na mě nebudete zlobit, že jsem vám ukázal jenom jednu misi. Bohužel. Ona byla docela dlouhá, protože jsem noob, který to neumí.
ale myslím si, že jsem vám ukázal jakoby dost věcí. Ukázal jsem vám i trošku město. Takže loučím se s vámi a těším se u pátého partu, nevím. Rozhodně to nebude páté parte. Parte, což je, kdo neví, pro ty, co neví. To se vždycky něco jakoby se věší na obecní úřad nebo tak někde, nebo rodině se to dává, že tam je jméno, fotka a kdo umřel, kdy, kde, jaký měl život a tedy a tedy. Myslím, že tohle je parte. Takže. Bude to pátý part. A těším se příště zase s vámi. Takže naschledanou, anebo taky. Počkejte, tak nebo taky. Čus.